Stejně tak jako každý rok se i letos, konkrétně 13. září, konalo polebské posvícení. Vzhledem k tomu, že tento rok bylo v námořnickém stylu, nebyla zde nouze o námořníky nebo piráty. Všechny návštěvníky přivítala vlídná slova z úst starosty Rostislava Vodičky a místostarostky Evženy Mačkové. Vážení piráti, námořníci a jiná mořská i suchozemská havěti. Diváci zde mohli vidět několik tanečních vystoupení. Představili se například Domino Dance či Endorlino Colleen. Aneška Strachová a Jana Malínská předvedly dog dancing i dog frisbee se svými border collieemi. Naše posvícení již děláme po čtvrté, no a to, že je pruhované, tak vlastně jsme vycházeli z toho, že to bude venku, že to bude u rybníka a že vlastně je to takové dostupné pro všechny. Proto to máme ve stylu námořnickém a určitě se tady sejde spoustu námořníků, pirátů a všechno, co je spojeno s pruhovaným námořnickým posvícením. Nechyběla ani hudba. Dopoledne ovládla kapela ESO a po ní zahrála rocková skupina Imnevere a zpěvák Josef Devátý s kolegyní Gábinou Goldovou. Večerní zábavu zahájila regionální kapela Trampoty. Pruhované polebské posvícení navštívilo kolem 600 lidí. Kateřina Šmídová, Televize Kolín.